No tak já nevím, kolik lidí jako nepřijme pozvání do, od Honzy Krause. Já si myslím, že to je skvělý pořad, my ho sledujeme s manželem pravidelně a líbí se nám, protože je zábavný a zároveň je takovej trefnej na ty věci, co se zrovna dějou, takže lepší než televizní zprávy. Vůbec to netuším a upřímně se nerad připravuju na to, na co by se mě měl nebo neměl ptát, protože potom jsem nervózní. Já doufám, že to bude stejně tak příjemný jako poprvé, když jsem tady byl. Jsme si prostě jenom povídali a ať se ptá vlastně, na co chce, já nemám co skrývat, takže budu rád povídat na cokoliv. No, tak já myslím, že hodně lidí mají jako trauma, když jsem do, protože občas to dopadá všelijak, ale já se těším, protože mě fakt mně to připadá super, jako mám rád tu atmosféru, mám rád, jak se baví, prostě myslím si, že je to dobrý spoluhráč v tom, že se tady dá udělat docela zábava pro ty lidi. A hlavně je super, že tady je to živý publikum, takže i ty reakce jsou hned, není to jenom o kamerách, takže já se těším moc.